Takže zdar lidi, vítám vás u hry Happy Wheels, šťastných koleček. Počkejte, jak mám moc nahlas. Tak, no, takhle. Fatality, maximum. Sounds. Tak, dobré. Tak, dobré. Takže dáme play demo. A ne, dáme. Jo, dáme play demo asi. Jak se v tom jezdí? Já musím jakože takhle. Run Human Run 2. Tak si to zahrajeme. Z. OMG. Harpuna. Počkat, tohle jsem nepochopil. OMG, to je blbý. Jo! Viktor Kožený. Tak, dáme si OBS 3. Welcome, you give the sword. Ej more. Jeď, starý gádžin. Já jsem vám zmáčknul shift. Jedu. Kurva, jedu. Jo. Ne. Epic jump. Ne. Kurva. Jedu, tu máš. Synku, co budem dělat? Synku, Synku, ne. Oucha. Och jo. Já jsem se nabodl hned na začátku, OMG. Jedu. Au. OMG. Ne, já ho vysypám. Hajzle. Tu máš. To máš za to, že si neděláš domácí úkoly. Hajzle. Au. Vysyp ho, hajzla. Tak jo, jedem s ním. Mrde. Jo, jakže on to přežil, mě to zabilo. To neplatí, to není fér. Feťák na kole. OMG, tento feťák se ovládá fakt špatně. Jaj. Jedu, já to chci dokončit, tohle. Jedu. Kurva. Jedu. Prostě, kurva. Jedu, ty vole. Kurva. Jedu. Epic jump. Ne. Ono si to vzalo synka. O, cože? Hej. Počkat. Jo. OMG. Jo, jedu. Dobré. Jau. Dajte na hovno level. Down of Deed level 7. Water supply. Armory. Hajzel.
Teplo už. Zahebně. Moc. Cože? Co? Hajzl. Tu máš. Jedu. Tu máš. Oh yeah. Viktory. A to bylo lehký. Level 1. OK. Takže to samý, ale level 1. Hajzl. Ne, já to nepřeskočil. Hajzle. Nemám nohu. Mám mi ukous nohu. Fuck. Ne. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kurva. Smrtíč. Pomoc, zombie. Zombie. Jedu bomby. Mrde. Ten level 7 byl lehký, ale tady to nevypadá moc lehce. Mrde. Jedu bomby. Jedu bomby. Pomoc. Ne, měl se schytit, ty idiot. Oh my god, pardon, sjelo mi to. Za to se omluvám, ano mi to celý sjelo. A jedu. Tu máš. Jo. On mě zabil. Hajzl. Proč? Já nechci umřít. Ne. To nejde ujet. On mě úplně rozdrtí. Au. Ne. Počkám. Že by... Tak nic. Já myslím, že by ještě možná mohl jet. Jet do bomby. Ne. Sedu na to. To je postižený level a úplně na hovno a dáme si tady to. Bitch. Bitch. Sedu na to. Exit to menu. Kurva. Trap. Happy Green Hills. Co to je? Feťák. Další feťák. A místo toho feťáka. A jedu bomby. Hej. Znova. Jedu bomby. Hej, ale to se nedá. Kurva, tak. Co to je? Já, počkat, ono se dá jet sem. Avšak to jsem nevěděl. Jeď ty feťa. A tudy, Jedu bomby, co to je? Já chci ven z toho. Puste mě pryč. Já chci ven. No, takže teď jsem asi umřel. Ne, jo? Aha, jsem měl. Jo. Jedu bomby. Ohni. Ježišmarja, jedu. Kurva. Sjeď dolů, ty feťák. Ty taky. Hop. Elem.
Ty feťák. Kurva. Oh my god. Co se tady válí na zemi? Bomba. Jedu bomby. A jedu dál bez nohou. Můžu se na ně vysrat. Jedu dál. Hele, teď to málem šlo. Jedu bomby, bam. Bomby, jedu bomby. Bomby, jedu bomby. Bomby, jelej. Jelej ty feťák, jelej. Jej ty feťák. Pust mě ty cigán. Jedu bomby. Dolů, jedu bomby. Bitch. OK, tak tohle se mi nepovedlo. A překročili jsme hranici naší 10minutovou, takže loučí se s vámi tento feťák, bezďák, nějaký kreten. No, avšak to je jedno, takže zdar a čus.